Jak už tady bylo zmíněno, tak já pracuji na JIC, což je organizace, která tady v Jihomoravském kraji pomáhá v vytváření a rozvoji technologických firm. Hodně pracujeme se startupy, což mi teď napadá slovo startup, třeba to bude být lepší odezvu, než literární klub Vazba, kdo už slyšel někdy startup. Super, tak to jsou v podstatě všichni. A když se podíváte na startupy a na to, co potřebují v té mediální komunikaci, tak často nemají moc zdrojů, nemají peníze, mají málo lidí a potřebují dělat spoustu věcí naraz. Takže je pro ně důležité se zaměřit na to, jak to dělat efektivně, nějakou komunikaci s novináři. A myslím si, že vy jako knihovníci jste na tom vlastně docela podobně. Taky určitě nemáte velké množství zdrojů, jak už peněz, tak lidí, a potřebujete z toho získat co nejvíc. Takže v tom jste si se startupy podobní a vlastně některé ty rady, které najít třeba těm startupům dáváme, tak můžou pomoci i vám. A dřív, než se vydáme spolu na cestu těmi jednotlivými typy, tak vás asi zajímalo, co se teda konkrétně dozvíte. A já jsem to dala do nějakých takových 10 kroků nebo rad, které vám to PR můžou oddemonizovat a vytvořit si nějaký jednoduchý plán, jak na to, jak začít a jak dosáhnout toho, co chcete. To oddemonizování je opravdu důležité, protože tohle je pocit, který na spoustu lidí dopadne, pokud se mluví o tom, že by se mělo nějak komunikovat s novináři, protože se tím často zabývají specializované agentury, které nabízí služby samozřejmě i za docela vysoké peníze, a potom, když za vámi přijdou a nabídnou vám ty služby, tak na vás vychylí spoustu cizích pojmů, které se třeba v životě neslyšeli, a na vás to působí tak asi jako na tuhletu dámu, tady tohleto monstrum. A potom se stane to, že se vlastně lidé před tou komunikací nějak schovávají a vůbec se nesnaží k tomu nějak naproti. A vlastně stojí někde jako vzadu a mají obavu z toho, že to sami nemůžou zvládnout. Protože mají pocit, že to je něco, co můžou dělat jenom odborníci, kteří na to mají specializované vybavení. Což ale není pravda. To je třeba pravda v případě, že máte nějakou velikou kampaň, že potřebujete něco zároveň spustit třeba v několika zemích, anebo že třeba vaše knihovna, když si to představím, tak má třeba novou vizuální identitu. A tím pádem potřebujete opravdu nějakým výrazným způsobem dát lidem najevo, že to jste stále vy, že jste nějak nový a potom vám třeba můžou profesionálové pomoci, ale v tom každodenním chodu to určitě zvládnete sami. A ty moje rady by vám měly pomoct to nějak samostatně uřídit, jako to zvládá tady tahleta dáma, a rozhodně by se nemělo stát, že skončíte pak takhle. A k čemu ještě dojde tady během té prezentace, tak to budou dvě takové smutné události. A pohřbíme společně mýtus o tiskové zprávě a mýtus o medialistu, ale nebojte se, myslím, že bychom to měli všichni nějak psychicky unést. Takže krok číslo jedna, první věc, kterou je dobré se to vidět, když se chystáte nějak rozseknout mediální komunikaci vaší knihovny, tak je to, jestli je to vlastně věc, kterou v podstatě vůbec potřebujete, protože spousta lidí si myslí, že to je něco, co jako musíme dělat, máte to někde napsané v nějakém plánu. Ale vám nejde o to mít tiskovou zprávu, třeba vám nejde ani o to mít článek, vy potřebujete lidem něco sdělit, vy potřebujete, aby na základě toho udělali nějaký krok, aby si k vám vytvořili vztah, aby k vám přišli, aby se zapsali do vašeho vlastního newsletteru, aby začali chodit na vaše akce. A proto je důležité si říct, jestli zrovna článek třeba v novinách, nebo reportáž v televizi, nebo reportáž někde v rádiu je to, co vám tady tohleto přinese. Protože často to tak být nemusí, ale přesto se všichni soustředí na to, že musí komunikovat v médiích. On to totiž možná vůbec není to, co budete potřebovat. Stejně jako tady ta dáma, když je naličená, tak si nepotřebuje ještě dávat krém navíc na obličej, tak stejně tak ani vy nemusíte potřebovat mediální komunikaci. A když už se rozhodnete, že to pro vás má smysl, že nestačí si vytvořit svoje vlastní kanály, že nestačí třeba v malé obci udělat to, že místo tlačení nějakého článku obejdete hospodského trafikantku, místního důchodce kverulanta a paní učitelku a řeknete jim, co chystáte, oni to potom řeknou dál všem, kteří tam žijou, tak si musíte hlavně umět vybrat z toho velké změti, která se před vámi objeví, to, co vám sedne a to, co je pro vás, protože když před vámi stojí něco takového jako mediální komunikace s novináři, tak to vypadá přesně jako tady tahle hromada klobouků.
a vy nevíte, který si nasadit. Vypadá to, že tam venku někde je strašná spousta novinářů, médií, toho, co byste měli dělat. A dokud si to neomezíte na nějakých pár konkrétních cílů a kroků, které chcete udělat, tak se vám nikdy nepodaří s tím začít. A to nejlepší, co můžete udělat, je neprohrabovat se tou hromadou, ale udělat třeba to, že si vyberete jenom ty hlavní top 3, nebo top 5, nebo top 10, podle toho, jak moc se to chcete pustit, média, kde byste se chtěli objevit, třeba v následujícím čtvrtroce, půlroce nebo roce, a řeknete si, jak byste se tam chtěli objevit. Že by třeba bylo fajn, protože chcete posílit povědomí o tom, že napísíte nějaké nové služby, tak třeba kdyby se vám podařilo udělat rozhovor do místní mutace třeba Mladé fronty a třeba celostránky, co to by si lidé opravdu přečetli. To už je nějaký reálný cíl, to už je takový jakoby konkrétně zavěšený klobouk na té zdi, který můžete nějakým způsobem pojmout. A takže to, takže ve chvíli, kdy už před vámi nestojí nějaké obrovské množství médií, novinářů, kontaktů, které byste měli získat, ale už jste si to omezili na to, že chcete mít třeba opravdu v následujícím roce reportáž okrás knihovny v rozhlase, chcete mít reportáž třeba v televize, kde viděli, že máte nové prostory, které jsou zajímavé, a chcete třeba představit svého nového ředitele nějakým rozhovorem, třeba dejme tomu v té Mladé frontě, tak to je potom nějaký krátký seznam, který si prostě někde pověsíte a pak už budete počkrtávat ty splněné věci. A bude vám to docela veselé a jednoduše na rozdíl od toho, když budete pořád na začátku a budete přemýšlet, kde seženete kontakty na všechny ty novináře, jestli máte nakoupit nějakou databázi, jak to vlastně udělat. Když už se tady vytipujete těch prvních 3, 5 nebo 10 médií, kde jste se rádi objevili, tak nebude stačit jenom si to vytipovat a napsat si to na papír, ale musíte je taky začít číst a sledovat. Protože to je chyba, kterou dělá třeba spousta lidí, že si v nějakou chvíli vzpomene, že by hrozně teda chtěli v té televizi mít nějakou reportáž nebo v nějakém časopisu nějaký článek, ale vlastně pořádně neví, co to médium dělá, jak píše, jak točí, kdo to tam píše. A pak se stane, že třeba chtějí článek do nějaké rubriky časopisu a ti novináři jsou naštvení, protože říkají, no tak já vám pošlu ty fotky, a oni, no ale v této rubrice my žádné fotky jako nemáme. A to ty lidi opravdu jenom rozčílí, protože to znamená, že vy nevěnujete pozornost, kterou by chtěli mít. Takže ve chvíli, kdy máte těch svých top 5 médií, tak je začnete sledovat a určitě střihnou později narazíte na novináře, který vám bude připadat sympatický, který bude psát o tématech, která vy tam chcete dostat, a vy už budete vědět přímo, na koho se obrátit. Jak s ním navázat ten kontakt? To taky často bývá velké mystérium. Nestane se to takhle jednoduše v baru, jak to tady vypadá na tom obrázku, ale většinou si lidé myslí, že dnes můžou použít jenom e-mail, že když nemáte mobilní telefon, což na většinu novinářů jenom tak někde z internetu nevygooglíte, tak že napíšete e-mail. A rozhodně se zapomíná na to, že můžete udělat jednoduchou věc, která už funguje velmi dlouho, a to zavolat, a zavolat na třeba pevnou linku do redakce. Je to archaický způsob komunikace, který ale pořád funguje, a ve spoustě redakcí najdete telefon do té redakce přímo na webu toho daného média často. Je to se telefon na někoho asistenta, kdo vyřizuje třeba chod té redakce, který vás, ale pokud budete vědět, s kým chcete mluvit, tak vás rád přepojí na toho konkrétního člověka a vy už mluvíte s kým chcete. Já jsem sama překvapená, jak málo se třeba dnes telefonuje, protože díky tomu, že e-maily jsou zadarmo, posílá se jich, dá se jich poslat hodně, tak spousta lidí řeší navázání kontaktu s novináři tím, že jim prostě jenom posílá velké množství e-mailů na velké množství adres. Ale tím si vztah s nikým nevytvoříte, když se svými přáteli si třeba píšete e-maily, když jste někde daleko od sebe, ale když jste někde, kde spolu můžete mluvit, tak se buď potkáte osobně, nebo jim zavoláte. A stejně tak to funguje u těch novinářů. Když už se dostanete k tomu, že máte toho vašeho novináře, kterou jste si našli v tom vašem médiu, a teď vás na něj připojili, vy ho máte u telefonu, tak co se často stává, je, že lidé začnou chlit informace a doslova toho člověka na tom druhém konci telefonu úplně knockoutují tím, co všechno by mu chtěli sdělit, jak je to super ta jejich akce, jak by to měl o tom napsat. A je to prostě jedinečné a dopadne to třeba takhle, což vy ale nechcete,
protože vy chcete, aby ten novinář vám opravdu naslouchal. A když opravdu s někým už mluvíte na telefonu a máte ho tam, tak se snažte říct mu první dvě, tři věty, které vám přijdu na tom daném tématu nejzajímavější, ale hned se ho zeptejte, jestli mu to připadá zajímavé, nebo jestli to zapadá do něčeho, o čem píše nebo psal, anebo už nejlépe rovnou navažte tím, já jsem četl třeba váš článek o tom, jak se zhoršují výsledky dětí, protože nedokážou třeba porozumět informacím z textu. My tady máme třeba skupinu dětí, které chodí, děti, které chodí do knihovny nejvíc za celý měsíc, za celý rok. Nechcete o nich třeba udělat nějaký profil, nechcete je třeba představit, zeptat se jich, proč je to baví například. A když ukážete, že toho novináře čtete, že víte, co psal a že vás jeho práce zajímá, tak on vás najednou začne poslouchat, protože každý chce vědět, že někdo jeho práci sleduje a že se o jeho práci zajímá a že nepíšete jenom někam do zdi, neposíláte ty reportáže a ty články prostě rovnou někam do neznáma, ale že je tam někdo, kdo si toho všiml. Musíte taky reflektovat to, jak dneska vypadá práce novináře. Přestože tohle je starý obrázek, tak je to vlastně docela podobné. Novináři dnes sedí často ve své kanceláři newsroomu a mnohem méně než dřív se dostanou ven, protože musí psát neustále čím dál víc a víc článků, čím dál rychleji. A tím pádem to, že by se někde venku potkávali s lidmi a hledávali nějaká témata, to se moc neděje. A často je najdete právě v redakci, právě proto je třeba chytré jim zavolat, protože tam zrovna sedí. A ti novináři tam sedí a nepřemýšlí o tom, jak by co nejlíp napsali o tom, co se tam děje u vás, ale přemýšlí o tom, jak by napsali něco, co bude zajímat jejich čtenáře. Takže přemýšlejte o tom, co je zajímavé na té vaší akci opravdu pro čtenáře toho daného média a co jim vy můžete vlastně pro ty čtenáře přinést. Vždycky se ho ptejte, toho novináře opravdu, to je strašně častá chyba, se kterou jsem se setkala já jako novinářka a se kterou se setkávají i novináři, s kterými dneska mluvím, že prostě lidé zahrnují informacemi, začnou chrlit spoustu podrobností o tom, co chystají, by ukázali, jak je to skvělé, nebo o nějakém třeba zajímavém hostovi, kterého chtějí nabídnout, ale zapomenou se zeptat, jestli to toho člověka na tom konci zajímá, jestli třeba to není téma, které už se objevilo před týdnem a proto není už aktuální. Když budete vykládat o tom, co chcete do těch médií prodat, tak aby vám lidé naslouchali, což vy určitě jako komunicí víte, tak to musíte podat jako příběh, protože příběh je to, co se potom sdílí dál. Když to podáte jako nějaký příběh, kde je nějaký jasný začátek, průběh, konec, jsou tam nějaké postavy, které tam figurují, tak si to lidé mnohem líp zapamatují a jsou to schopni potom šířit dál a přidat to třeba ostatním. I v tomhle se často chybuje, protože mi přijde, že dnes se nám strašně ztrácí schopnost vyprávět příběhy, právě protože třeba hodně používáme sociální sítě a na sociálních sítích už se nevypráví příběhy, ale jenom vypíchnete jednu zajímavost nebo nějaký ten highlight, tip, jednu konkrétní situaci a to tam vlastně prodáte, ale není tam ten celý příběh. A tak často třeba i my u nás najít se s těmi startupy bojujeme s tím, že nedokážou to, o čem by chtěli mluvit, vlastně jednoduše popsat formu nějakého jasného příběhu, co bylo na začátku, co se pak stalo, kdo tam figuroval a jak to nakonec skončilo. Další rada ve chvíli, kdy už tedy máte toho novináře, řekli jste mu svůj příběh, už máte s ním navázaný nějaký vztah, je, abyste se mu snažili ty zajímavé události, které máte, poskytovat nějakým způsobem exkluzivně. Protože každý novinář dneska touží po vlastních tématech, je do toho tlačený od své redakce, nesmí se mu stávat to, že bude mít rozhovor s někým, s kým přinese rozhovor dalších pět médií. A zároveň vy chcete, aby to vaše téma mělo co největší pokrytí. Vy nechcete být takový ten malý sloupeček někde na straně novin, ale chcete být ten hlavní rozhovor velkou fotkou, protože když si vzpomenete, jak vy sami třeba čtete noviny, časopisy, tak se zastavíte tady u těch velkých věcí a ne u těch malých pozvánek někam, prostě krátkých jedňáků, sloupečků, které člověk rychle mine. Proto když máte třeba nějakou zajímavou událost, zajímavého hosta, nějakého třeba spisovatele, čtení, někoho extra,
tak zkuste si ten vztah s těmi novináři budovat právě tím, že třeba těm svým vybraným, s kterými máte ten dobrý vztah, nabídnete exkluzivně tady tohleto téma nebo toho člověka. Už to nebudete prostě nabízet nikomu jinému, ale díky tomu se můžete získat v tom daném médiu mnohem větší prostor, protože to bude něco jedinečného, co se prostě jinde neobjeví. V tuhletu chvíli vám možná se došlo, že psaní tiskových zpráv není to, k čemu se vás snažím navést, že už jsme tu tiskovou zprávu společně s tím medialistem trochu pohřbili. Jestli je tady ještě pořád někdo, koho baví psát tiskové zprávy, tak já vám řeknu, že třeba mě osobně to nebaví, protože u toho připadám spíš takhle, protože to zabere spoustu času a člověk s tím výsledkem není spokojený, často na to kouká, jestli je to opravdu to, co ho chtěl dosílit. A ve spoustě institucí se taky stává to, že krom toho, že vy to napíšete, tak si to potom ještě někdo vezme a začne právě takové to jako, no já nevím, já bych to tady udělal trošku jinak, tady by měla být jiná citace, tohle musí odsouhlasit ten, tohle musí odsouhlasit ten. A tak se vlastně z tvorby tiskové zprávy stane takový samopohánící proces, který vám zabere spoustu energie a času. Na konci máte tiskovou zprávu, ale vy nechcete mít tiskovou zprávu, chcete mít ten článek. Že? A pokud vy víte, o čem chcete mluvit, máte to zajímavé téma, tak si ho podle mě třeba půl hodince jste schopni dát dohromady do nějakých pár bodů. A během další půl hodiny prostě obvoláte ty své třeba 3, 4, 5 novinářů, kteří s vámi mají dobrý vztah, abyste jim řekli, jestli je to zajímá, aby vám oni řekli, jestli něco takového by třeba chtěli. No a za hodinu vy už můžete mít třeba jasné, že 2 z těch 5 o tom chtějí napsat, nebo to chtějí natočit, a co o tom chtějí napsat, nebo chtějí natočit. Když budete dělat tiskovou zprávu, tak strávíte třeba půl dne nebo den dohromady tím, že ji budete nejenom tvořit, pak ještě nějak vylaďovat, pak získávat citace, pak odsouhlasovat, pak ještě přepracovávat, pak ji budete nějak publikovat a rozesílat a na konci vlastně žádný výstup, článek, reportáž být nemusí. A samozřejmě určitě někteří z vás ty tiskové zprávy používáte, rozesíláte, máte nějaké dobré kontakty a třeba vám to funguje, neříkám, že to musíte úplně opustit, ale podle mě je dobré se nad tím vždycky zamyslet, jestli má smysl to dělat, nebo to nemá smysl dělat. A strašně často se mi stává, že prostě přijdou lidé přímo s tím, že jako já chci tiskovou zprávu, než aby řekli, já chci, aby se třeba tihle a tihle lidé dozvěděli o tom a o tom. Takhle by neměl vypadat váš dlouhodobý vztah s novináři, to znamená, že přijdete jenom ve chvíli, kdy něco potřebujete, začnete na ně tlačit, abyste dostáhli toho, co opravdu chcete, ale protože je to nějaký vztah, který neustále probíhá, jak se tady o tom mluvilo i třeba o té lásce, takže to je nějaký vztah, tak si musíte ten vztah nějak udržovat, musíte udržovat ten rozhovor, dialog s těmi vašimi vybranými novináři. A jak to udělat? No prostě jednoduše tak, že si musíte vždycky jednou za čas připomenout. Třeba s tím, co je u vás nového, co se stalo, napsat prostě 2 řádky o tom, že jste třeba četli nějaký dobrý článek toho novináře, který se vám líbil, a klidně počítat s tím, že to nebude věc, kterou ten člověk třeba publikuje, po kterou mu pošlete takhle průběžně, ale je důležité, že s nějakým způsobem spolu jste v kontaktu a že ví, co děláte, a hlavně, že mu ukazujete, že nepřijdete jenom ve chvíli, kdy chcete s něčím tlačit, a opravdu to potřebujete teda vydat, protože v tom projektu musí být ta publicita a prostě my to tam jako musíme mít, ale že vám jde o nějaký dlouhodobý vztah, kdy se navzájem informujete o tom, co se děje. A potom se vám totiž může stát, že se ten novinář stane vaším přítelem a budete mít spolu ten vztah opravdu dobrý, dokonce spolu třeba občas můžete zajít na kafe nebo na nějaký drink, což je ideální příležitost nebo způsob, jak si ten vztah lépe držet. A nemusíte si se přerůst až do takové hluboké vášně, ale přesto věřte tomu, že být třeba vztahy, velmi dobré vztahy, blízké a skutečné třeba s 3, 5 nebo 10 novináři je pro vás mnohem cennější, než mít medialistce se 100 e-maily, kdybyste vlastně většinu z těch e-mailů nikdy ani neviděli, neslyšeli, nevíte, kdo je na jejich druhém konci a vůbec o něho nezajímáte. Protože když máte ty dobré vztahy s novináři, třeba jenom s pár novináři, tak se vám potom může jednoduše stát i to, že když budete potřebovat pomoc, když budete potřebovat třeba s nějakým tématem poradit, protože je to něco, co třeba běžně nemáte, je to něco specializovaného, potřebovali byste třeba kontakty na jiná média, tak se prostě na ty novináře můžete obrátit a nebudete v tom sami. A budete mít celou skupinu těch, kteří budou komunikovat a přidají se k vám
A konkrétně mě se to stalo třeba několikrát, stalo se to třeba mému manželovi, který je fotograf a organizoval velkou výstavu tady v Brně na turistických fotografií. No a protože si navázal dobrý vztah třeba s novinářem z Reflexu, který byl z Prahy a on to téma, které byla ta výstava nabídla exkluzivně, tak ten člověk potom byl třeba ochotný mu pomoct organizaci tiskové konference v Praze, pozval tam nějaké své známé novináře a docela se na tom podílel. Takže takové skutečné opravdové vztahy vám můžou pomoct posílit tu vaši komunikaci mnohem víc, než když jste jenom sami. Na závěr ještě jeden malý tip, a to je tip na hackování. Když už se nemůžete dostat vy sami se svým tématem někam, tak je důležité snažit se hacknout třeba článek, kontakt nebo komunikaci někoho jiného. A jak to může probíhat? Jste třeba na nějaké akci, kde se třeba vaše knihovna prezentovat společně s někým jiným, nebo je to prostě akci nějaké jiné organizace a vy tam někoho jako novináře třeba spatříte, tak rozhodně neutíkejte do zákulisí nebo někam se mu nevzdalujte, ale snažte se uchytit. Nejste se takhle agresivně, ale dívali byste se, jak často se lidé prostě stydí ty novináře oslovit. Takže radím určitě, když si všimnete, že to je člověk, který mohl být zajímavý kontakt, tak běžte za ním, zeptejte se ho třeba, co tam píše, nebo jaký materiál tam hledá. A zkuste zjistit, co by ho dál třeba k tomu zajímalo, jestli vy mu to nemůžete nějak poskytnout. Protože není lepší pocit, než když se vám skoro bez práce podaří hacknout komunikaci někoho jiného takhle, že tam třeba pasujete nějaké svoje téma nebo citaci, nebo dej bože celý třeba nějaký krátký rozhovor a podobně. A máte to skoro bez práce. Co byste si měli mohli odnést tady z toho mého povídání, tak to je, že je potřeba na tom zamakat teď. A určitě zkuste popřemýšlet, třeba až pohledujete teďka zpátky, jestli máte v hlavě nějaká ty top 3, top 5, top 10 vysněných nějakých vašich mediálních cílů, kde byste se chtěli objevit. A jestli si je můžete právě takhle sepsat, někam si je pověsit a pak si je třeba postupně odškrtávat, jak se vám bude dařit je nějakým způsobem plnit, protože určitě se vám to může podařit a máte na to. A kdybyste v tom chtěli kdykoliv, jakkoliv poradit, nebo jste měli třeba nějaké pochybnosti, nebo jste to prostě chtěli jenom s někým zkonzultovat, tak se mi určitě můžete ozvat a já vám ráda poradím nebo pomůžu. Tak to je za mě všechno.